Dobrý den, vítám vás na komiksovém úvodu do práce na příkazové řádce. Možná jste už narazili na webový komiks XKCD. Tento web také umožňuje zobrazit náhodný obrázek s komiksem. Pokud se nám obrázek líbí, můžeme si jej uložit. Klikneme na něj pravým tlačítkem a zvolíme položku Uložit obrázek jako. Co kdybychom ale chtěli komiksy prohlížet nebo je ukládat na disk automaticky? Práce v grafickém uživatelském prostředí nevyžaduje od uživatele žádné pokročilé znalosti. Pokud není potřeba ji vykonávat opakovaně, je i rychlá, avšak vyžaduje právě onoho uživatele. Proto se na automatizaci činností příliš nehodí. Jako alternativu k používání prohlížeče běžným způsobem využijeme nástroje, které nám umožní tuto činnost elegantně automatizovat. Jedním ze systémů, který je postaven na možnostech automatizace, je operační systém Unix a jeho varianty. Unixový přístup k řešení problémů je založen na třech základních, snadno pochopitelných principech, které umožňují vytvářet jak jednoduché, tak i složité systémy. Řešení našeho úkolu nám poslouží k ilustraci tohoto přístupu. Budeme potřebovat nástroj, který nám z webového serveru stáhne požadovanou stránku nebo obrázek. K tomu se používá například WGET nebo CURL. V HTML kódu webové stránky budeme potřebovat najít informaci, který obrázek s komiksem na stránce je, jeho adresu. K tomu použijeme textové filtry. Pro hledání to bude program grep a pro úpravy pro jednoduchost vezmeme filtr cut. Stažený obrázek nakonec budeme chtít zobrazit. K tomu použijeme příkaz display. Abychom nebyli odkázáni pouze na jednoduché úkony s jednoduchými nástroji, existuje možnost, jak tyto nástroje propojit. Tedy, že výsledek, výstup jednoho příkazu, může být vstupem dalšího příkazu. V Unixu se tomuto mechanismu říká roura. Aby si propojené příkazy rozuměly, je potřeba, aby hovořili stejným jazykem, tedy co nejjednodušeji. Ukázalo se, že ideálním komunikačním prostředkem je obyčejný text. V tomto videu se budeme pohybovat v Shellu, což je program, který umožňuje ovládat počítač pomocí příkazů. Programů, které dovoluje spouštět a propojovat. Shell zde běží v grafickém programu, který se jmenuje Terminál a umožňuje nám používat myš, schránku pro kopírování, měnit font a podobně. Shell většinu času čeká na vstup od uživatele, což indikuje vypsáním tzv. Výzvy neboli promptu. Tato výzva může obsahovat i podstatné informace pro uživatele, jako je zde uživatelské jméno, název počítače a aktuální adresář. Tyto informace ocení především ti, kteří se pohybují mezi mnoha systémy pod různými uživatelskými účty, odborně s různou identitou, například jako obyčejní uživatelé nebo administrátoři. Pro nás je podstatná pouze informace o aktuálním adresáři, takže si můžeme prompt změnit. Zápis zpětné lomítko N zde představuje nový řádek, neboli odřádkování, pro lepší čitelnost. Zpětné lomítko dvojité V představuje aktuální, neboli pracovní, neboli working adresář. Znak vlnka, nebo tilda, je zkratkou pro domovský adresář přihlášeného uživatele. Pro ovládání počítače existuje ohromné množství příkazů. Každý zápis, pokud se nejedná o vložení hodnoty do proměnné jako v předchozím případě, začíná jménem příkazu, který říká, co se bude dělat. Příkaz PWD, Print Working Directory,
vypíše cestu do aktuálního neboli pracovního adresáře. Příkazy mohou mít také argumenty, které příkazu říkají, s jakými daty má pracovat. Například příkaz mkdir, Make Directory, vytváří adresáře zadaného jména. Ve Windows se jim říká složky. Nyní se vytvořil v aktuálním adresáři adresář jménem xkcd. Všimněte si, že v Unixu je zvykem, že příkaz nic nevypisuje, pokud nenastal nějaký problém. Příkaz ls neboli list vypíše obsah aktuálního nebo zadaného adresáře. Příkazy mohou mít také parametry, přepínače, které příkazu upřesní, jakým způsobem má pracovat. Přepínače obvykle začínají znakem minus a pak obsahují jeden nebo více znaků. Například přepínač minus L znamená long, neboli podrobný výpis. Text celkem nula znamená, kolik kilobajtů, respektive bloků, zabírá samotný adresář a soubory uvnitř něj. Zajímavější to však bude, až v adresáři budou nějaké položky. Příkazy mohou mít i více argumentů. Řada programů dokonce akceptuje libovolné množství argumentů. Jednotlivé argumenty i přepínače se nejčastěji oddělují mezerou a pochopitelně alespoň jeden oddělovací znak je nutný. Příkaz mkdir tedy chápe každé slovo, svůj argument, jako jméno adresáře, který má vytvořit. A proto vytvořil celkem 4 adresáře. Pokud bychom chtěli spočítat, kolik řádků příkaz ls vypsal, můžeme použít příkaz vc, neboli word counter, který počítá řádky, slova a znaky. Aby tyto dva příkazy, ls a vc, mohly spolupracovat, propojíme je rourou. Tedy výstup příkazu ls pošleme na vstup příkazu vc. Výstupem příkazu ls je tedy 5 řádek, 38 slov a 223 znaků. Pokud by nás zajímaly jenom některé z těchto údajů, pomocí přepínačů minus L jako lines, minus dvojité V jako words a minus C jako characters, je možné vypsat pouze příslušné informace. Tedy například, tento příkaz vypíše pouze počet řádků na výstupu příkazu ls. Jelikož přepínač minus L způsobí výpis i prvního řádku s textem celkem, je počet řádků o jedničku větší než počet souborů. Pokud bychom chtěli se tohoto prvního řádku zbavit, můžeme použít jiný jednoduchý textový filtr, a sice program tail, který vypíše konec výpisu, konkrétně s argumenty minus n plus 2, vypíše vše od druhého řádku včetně až do konce. Nyní je vidět počet položek v aktuálním adresáři. Pokud bychom situaci zjednodušili a nepoužili přepínač minus L u příkazu ls, nemuseli bychom odstraňovat řádku celkem, neboť jej již ls vypisovat nebude. Shell chápe znak hvězdička jako zástupný znak a nahradí jej za všechny položky aktuálního adresáře. Příkaz rmdir smaže zadané adresáře. Tedy všechny adresáře uvnitř aktuálního adresáře, avšak pouze pokud jsou prázdné. To je z bezpečnostních důvodů, správnými nástroji pochopitelně jdou smazat i adresáře plné užitečných souborů. Po příkazové řádce se dá pohybovat i efektivněji, než jenom pomocí kurzorových kláves, kde se šipkou nahoru přejde na předešlý řádek a šipkou dolů na následující řádek v historii. Klávesovou zkratkou Ctrl-A nebo Home se přesuneme na začátek řádku, Ctrl-E nebo End na konec řádku, Alt-F na následující slovo, Alt-B na slovo předcházející. Toto chování je pochopitelně možné předefinovat. Pomocí Ctrl-R je možné v historii vyhledávat. Teď doplníme apostrofy. Nyní již příkaz mkdir obdržel jediný argument a proto vytvořil pouze jeden adresář.
Také bylo možné použít místo apostrofu uvozovku. Znamená to v tomto případě totéž, což je patrné z chybového výstupu příkazu mkdir, který si stěžuje, že zadaný adresář již existuje. Názvy příkazů a souborů je možné nechat doplnit šelem pomocí tabelátoru. Psaní se tak urychlí a předejde se možným překlepům. Znaky zpětné lomítko před mezerami dělají z textu jeden argument, respektive zabraňují šelu, aby mezery chápal jako oddělovače slov, takže vlastně mají podobný význam jako apostrofy a uvozovky. V šelu je možné používat také proměnné. V místě použití proměnné je třeba napsat znak dolaru, následovaný jménem proměnné. V proměnné PVD je uložena cesta do aktuálního adresáře a je to vlastně obdoba příkazu PVD. Protože aktuální adresář obsahuje mezery, vznikne z jedné kompletní cesty několik slov adresářů, které však samostatně neexistují. Proto příkaz LS vypíše chybová hlášení. Z tohoto důvodu je potřeba zajistit, aby byl obsah proměnné chápán jako jeden řetězec. Toho, jak jsme si již ukázali, je možné dosáhnout pomocí znaku apostrof nebo uvozovka. Doposud nebyl v těchto znacích žádný rozdíl, v případě použití proměnné se však jejich význam liší. Apostrofy berou text uvnitř doslovně a proto nevypisují hodnotu proměnné, kdežto uvozovky respektují zápis proměnné. V ideálním případě tedy budeme vždy použití proměnné uzavírat do uvozovek. Protože se příkaz LS s přepínačem minus L používá velmi často, je možné si vytvořit zkratku pro rychlejší zápis. Takové zkratce se říká alias. Samotný příkaz alias vypíše seznam definovaných aliasů. Pokud je již nemáme, můžeme si nadefinovat vlastní alias, například LL, který bude zkratkou za LS minus L. Teď stačí napsat jenom LL, aby se provedlo LS minus L. Aktuální adresář má kromě svého jména také jméno tečka a nadřazený adresář jméno dvě tečky. Příkazem CD jsme právě přešli do nadřazeného adresáře. Nakonec pokusný adresář smažeme. Pro práci s dokumenty na webu nemusíme používat jen grafické uživatelské programy. Ty jsou sice uživatelsky přívětivé, ale pro automatizaci řešení problémů, kde uživatel není přítomen, naopak může být grafické ovládání zbytečnou komplikací. Pro stažení dat z webu se využívají programy, jako je například WGET. Příkaz si stěžuje, že mu chybí alespoň adresa, nějaké URL požadovaného dokumentu. WGET má rozsáhlé možnosti parametrizace. My využijeme jen jejich malý zlomek. Zopakujeme tedy volání WGET, tentokrát s konkrétní adresou komiksového webu. Výchozí soubor webu, respektive jeho kořenového adresáře, je index.html. Proto se do aktuálního adresáře uloží tento výchozí soubor webu pod jménem index.html, o čemž nás příkaz informuje. V případě, že by soubor daného jména již v adresáři byl, příkaz wget by jej nepřepsal, ale vytvořil by jiný soubor se jménem index.html.1, .2, .3 a tak dále. Pokud bychom chtěli, aby se soubor pokaždé jmenoval stejně a tedy se přepisoval, použijeme přepínáč minus velké O jako output se jménem souboru jako argumentem tohoto přepínače. Příkaz wget v průběhu své činnosti vypisuje celou řadu informací. Tyto informace je možné nechat uložit do zvoleného souboru pomocí přepínače minus malé o a názvu zvoleného souboru. Nyní již nevidíme žádný výstup,
Pouze se v tichosti aktualizoval soubor index.html a přibyl soubor průběh.txt. Pro kontrolu si můžeme soubor průběh.txt nechat zobrazit. K tomu využijeme například příkaz les, což je program, který umožní zobrazit obsah textového souboru. Argumentem tohoto příkazu je jméno souboru, který chceme zobrazit. Vidíme totéž, co předtím na výstupu. Příkaz les se ukončí klávesou Q od slova quit. Pracuje-li VGET neinteraktivně, ve skriptu, jak to budeme potřebovat my, není nutné vypisovat informace o průběhu jeho činnosti ani na výstup, ani do souboru, protože nebude nikdo, kdo by to četl. V systému existuje celá řada speciálních souborů, obvykle se nacházejí v adresáři /dev, jako devices. Jedním z těchto speciálních souborů je také soubor null, který funguje tak, že cokoliv se do něj zapíše, to tam zmizí a přitom na disku nezabere žádné místo. Tento soubor můžeme použít v případě VGETu. Nejdříve smažeme všechny soubory v aktuálním adresáři příkazem rm. Nyní zavoláme VGET a necháme jej výchozí stránku webu uložit do souboru index.html a informace o průběhu činnosti VGETu zahodíme pomocí souboru /dev/null. V adresáři je teď pouze soubor index.html. Příkaz les můžeme použít také na samotný soubor index.html a tím si zobrazit jeho obsah. Nyní je obsah souboru delší a nevejde se na jednu obrazovku. Pomocí kurzorových kláves se můžeme v obsahu pohybovat nebo pomocí mezerníku stránkovat. Proto se také často příkaz les označuje jako stránkovač. Stránkovač opět ukončíme klávesou Q. Než ukládat data na disk a pak je z disku znovu načítat, abychom s nimi mohli pracovat, rovnou přikážeme VGETu, aby stažená data jen vypisoval na svůj výstup. Pro označení výstupu, respektive vstupu, se často používá znak mínus, který mnohé příkazy chápou ne jako jméno souboru, ale právě jako svůj vstup, respektive výstup. Ve výstupu na terminál se můžeme pohybovat pomocí kolečka myši, nebo klávesami Shift Page Up, Shift Page Down. Obdobně lze adresu na webu zadat pomocí vstupu a přepínače minus malé měkké i, minus, což si ukážeme později. Pokud bychom chtěli zjistit adresu zdroje obrázku na webu, mohli bychom použít některý z nástrojů prohlížečů. U prohlížeče Firefox je možné nechat prozkoumat jednotlivé prvky na stránce. Tím zjistíme strukturu webové stránky, ale ne, kde je tato informace v souboru. Na to potřebujeme vidět zdrojový kód stránky. Zde například pomocí tlačítka HTML. Pro strojové zpracování textových dat je velmi významná možnost zjistit, zda a kde se nějaký text v souboru nachází. Očima je tato úloha proveditelná jen pro krátké texty a i tak je pracná. Pro hledání v textech se používá příkaz grep, který vypisuje řádky, které odpovídají zadanému vzoru. Příkazu je tedy potřeba zadat požadovaný vzor a pokud se jedná o hledání v souboru, tak také jméno souboru. Budeme tedy stejně jako v případě webového prohlížeče hledat obrázky ve zdrojovém kódu. Jelikož znak menší než má všelu speciální význam, použijeme znaky apostrof nebo uvozovka pro zrušení jeho speciálního významu. Tento příkaz nám tedy zobrazil všechny řádky, kde se nalézají obrázky. Ne vždy musíme hledat v textech doslovně. Můžeme připustit i jistou míru tolerance, nebo naopak požadovat kromě samotného textu také další podmínky. Například, že text musí být na začátku, na konci řádku a podobně. Tyto podmínky i volnost lze popsat pomocí tzv. Regulárních výrazů, které umožňují matematicky přesně popsat, co hledáme. Do popisu regulárních výrazů se zde pouštět nebudeme, ale alespoň několik triků si ukážeme. S regulárními výrazy umí pracovat i další Unixové nástroje. Výstupem předešlého příkazu bylo hned několik řádků, ale pouze jedna řádka obsahovala zdrojovou adresu obrázku komiksu. Ostatní byla podružná grafika na webu. Pokud hledaný text má být na začátku nebo na konci řádky, vyjádříme to pomocí kotev,
které takzvaně ukotví hledaný výraz na začátek nebo konec řádky. Kotva pro začátek řádky se zapíše jako znak střížka a pro konec řádky se to zapíše pomocí znaku dolar. V našem případě se tedy jedná o umístění značky menší než img na začátek řádky. Problém se nám teď zmenšil ze 4 řádků na řádky 2. Mezi nimi se dál musíme rozhodnout. Někdy můžeme chtít najít výraz složený z více konkrétních částí. Zde například je uvnitř značky menší než img, kromě atributu src také atribut title na stejné řádce. Mezi těmito atributy se nachází adresa zdroje obrázku, která se však po každé může lišit. Proto musíme text popsat s určitou mírou nejistoty. Jeden libovolný znak se v regulárních výrazech zapisuje jako znak tečka. Jakýkoliv znak, tedy i libovolný, lze opakovat libovolněkrát. K takovému zápisu slouží znak hvězdička, který říká, že předešlý znak se může opakovat libovolněkrát, což ale znamená, že tam také nemusí být vůbec. Spojením těchto dvou zápisů, tedy tečky a hvězdičky, popíšeme, že se v daném místě může vyskytovat jakýkoliv libovolně dlouhý text. Takže se nám regulární výraz bude skládat z toho, co jistě víme, a z toho, co nevíme jistě. Výsledkem je nyní již pouze jeden řádek, obsahující také adresu obrázku komiksu. Nyní již máme vybranou konkrétní řádku z webové stránky, na které je adresa obrázku v atributu src. Potřebujeme tedy vyříznout z řádky pouze tuto adresu. Pro vyříznutí části řádky můžeme použít filtr cut. Tento příkaz nám umožní specifikovat, které znaky nebo položky chceme vyříznout a z jakého souboru, případně, že data budou brána přímo ze vstupu. Pro specifikaci znaků použijeme přepínač minus malé c, jehož argumentem bude seznam, oddělený čárkou, pozic znaků nebo rozsah znaků. Ten se zapíše pomocí pomlčky. Protože potřebujeme vyříznout obsah atributu src, bude se jednat o znaky 11 až 51. To však bude platit pouze určitou dobu, neboť se komiks často mění a proto se bude měnit i název souboru, a tedy i délka adresy. Lepším ukazatelem začátku a konce adresy tedy budou znaky uvozovek, které ji ohraničují. V příkazu cut tedy musíme říci, jaký znak má považovat za oddělovač položek a kterou položku budeme chtít vyříznout. Pro specifikaci oddělovače neboli delimitru je přepínač minus malé d s argumentem představujícím oddělující znak. Pro určení položky field je přepínač f s argumentem čísla sloupce. V našem případě bude oddělovačem znak vozovka a budeme chtít vyříznout druhou položku. Jelikož je však znak uvozovka prošel speciální, musíme před něj napsat znak zpětného lomítka, který z uvozovky udělá obyčejný znak. Výsledkem spojení příkazů grep a cut dostaneme požadovanou adresu obrázku. UOS 3, scéna 4/1. Pro práci s obrázky existuje zajímavý multiplatformní balík nástrojů, který se jmenuje Image Magic. Jeho součástí je také příkaz Display, který dokáže zobrazit obrázek uložený v mnoha formátech. Tento nástroj dokáže zobrazit jak obsah souboru, tak je mu možné poslat obrázek na vstup, aby jej zobrazil. V takovém případě se místo jména souboru uvede znak minus. Když se podíváme na stránku komiksu, zjistíme, že se na ní nachází logo stránky. Nástrojem wget můžeme stáhnout obrázek podle jeho adresy URL. Obrázek se uloží do souboru table.small.logo.png. Nástrojem display tento soubor můžeme zobrazit. Příkaz display si dokonce umí obrázek stáhnout z webu sám a přímo jej zobrazit, aniž by jej musel ukládat lokálně do souboru. Můžeme tedy soubor s obrázkem klidně smazat.
Pokud bychom chtěli nechat obrázek stáhnout příkazem vget a příkazem display jej pouze zobrazit, musíme vgetu říct, že má stažená data poslat na výstup, znakem minus. A příkazu display zase musíme říci, že má data číst ze vstupu, taktéž znakem minus. Okno příkazu display můžeme zavřít křížkem nebo stisknout klávesu Q. Tímto jsme si vyzkoušeli jednotlivé kroky vedoucí k cíli a můžeme všechny dočasné soubory z adresáře smazat. Ukázali jsme si základní stavební kameny. Přikročíme teď k jejich spojení pomocí roury do funkčního celku. Vznikne tak program, v jazyce Shellu mu říkáme roura, podle základního prostředku použitého k řešení, který pomocí vzájemné spolupráce programů zobrazí požadovanou informaci, v našem případě dokonce ne textovou, ale rovnou obrázek. V zásadě stačí všechny předchozí kroky spojit dohromady, tedy stáhnout HTML stránku, z ní vybrat řádek obsahující odkaz na obrázek, z této řádky vyříznout pouze odkaz, stáhnout podle něj obrázek z webu a ten rovnou zobrazit. Díky tomu, že vše rovnou zpracováváme, nemusíme vytvářet žádné dočasné soubory. Příkazem get stáhneme požadovanou stránku, informace o postupu příkazu zahodíme a výsledek nasměrujeme na výstup. Tak, stránka by tu byla. Teď je třeba najít řádku z URL obrázku, což uděláme pomocí nástroje grep. Hledáme řádku, na které se nachází značka menší než img na začátku řádky a obsahující atribut title. Výsledkem nyní bude jediná řádka. Jak vidíme, podle předpokladu. Kolem URL ale vidíme spoustu HTML značek a pomocných symbolů, které je potřeba odstranit tak, aby bylo možné získat čisté URL obrázku. URL vyřízneme nástrojem cut, kde oddělovačem bude znak úvozovka a bude se jednat o druhou položku. Vida, i adresu URL už máme. Stáhnout obrázek už tedy není problém, opět pomocí nástroje vget, který však tentokrát nedostane adresu jako argument, ale dostane ji na vstup. V aktuálním adresáři se objeví stažený soubor, obrázek. Ten si můžeme pokusně zobrazit a pak smazat. Jelikož nechceme obrázek uložit, ale rovnou zobrazit, pošleme výstup vgetu na vstup příkazu display. Tak, zobrazil se nám obrázek aktuálního komiksu. Pokud bychom se nechtěli dívat pořád na stejný obrázek, můžeme použít odkaz random na webové stránce komiksu, který jsme si již skopírovali. Pomocí prohlížeče a myši můžeme snadno zjistit adresu, která vede náhodný komiks. Jelikož je tato adresa pořád stejná, nemusíme tento krok automatizovat. Klávesou Q můžeme obrázek zavřít. Na každé zavolání této roury se nám zobrazí náhodný komiks.